lidi, jsem tady zase po trochu dlouhé době, ale jak asi jste si všimli v okolí, je doba koronaviru, kora velmi nebezpečných věcí. Já jsem vyráběl po tu dobu růžky, natáčet jsem nic nechtěl, protože stačí, že mám tuhle s úsměvem, aspoň je věce pod tím, ale sorry, jsem tady v kanceláři, jsem tady ve své dílně v kanceláři, mám tady čas, nikdo kolem mě není, nikoho neohrožu, takže roušku samozřejmě sundám, protože v tom se fakt nedá moc mluvit. Takže, jak jste viděli na začátku, pár poteček, vymyslel jsem zase kešku, vymyslel jsem nějakou krabičku, zase jsem si chtěl vyzkoušet nějaký způsob otvírání. Jak jste viděli z toho videa krátkého, co bylo na začátku, že jsem připravený ty věci na to skládání, tak ze spodu, to je ta keš, dobrý ne, čepičku mám taky, jenom aby se nezapomněl. Ze spodu strčíme krabičku, krabička tam drží, nic se neděje a až se něco teprve provede, ta krabička vypadne ven, jo, nevyfouklá petka. Jak jsem to vymyslel, jak jsem to udělal tady v téhle keši, se samozřejmě dozvíte až na konci videa, kde jsem udělal i pár foteček a nějaký video z toho, jak jsem to montoval dohromady. Nicméně myslím si, že fotky řeknou vše, takže snad to zase udělá pár lidem radost. Takže jdem se na to podívat, ukážu vám z detailu záběry. No a jak jsem slíbil, jdem se na to podívat, uvidíme, jak moc to bude patrný, jestli to tady zvládneme. Tak, připravím si foťák a jdeme na to. Takže keš se otevře, jinak pojáme se zvenku nejdřív, co jsem tady vymyslel. Design jsem udělal, je to natřený klasickou barvou, plus jsem potom molitanem na to udělal takový tubky, si myslím, že to vypadá dobře. Tady jsou vevnitř takový pajduláci. Potom v listingu keše bude patrný, o co se jedná, ale to teďka prozorovat nebudu. Takže keš se otevře, držení je přes magnete, klasicky pantíky tady. Tak, tady nějaký návod. Zase fotka asi řekne víc. Vevnitř to vypadá takhle. Ono to nedokáže ten foťák tak dobře zaměřit. Nicméně for je v tom, tady dole, jak jsem říkal, je skrýš. Ta se takhle zadělá, to máme udělané z těch důvodů, aby nám tam nelezli žádní broci. Jo, tak je tady teďka ucpávka. Když k tomu přijdu, cvak, otevřu a je tam vidět díra. Tak a pokud se k té keši chci dostat, jakože teďka tam můžu cpat prsty, jak chci, ale samozřejmě nemám velkou šanci. Tak otočím tady tímto. Jak víte, pajdlák se mejbe, hele. Keš nám vyskočila, ten kraval jste slyšeli. Hnedka nám vypadla ven. Při té příležitosti tady dole jsme aj zrovna oběsili pajduláka. Jo, když takhle s tím můžu otáčet, tak jak jste viděli, tak propadlo se nám vždycky veme, pajdulák se oběsí a tady přes kladkostroj to vede tady dovnitř. Tentokrát jsem tady udělal i výřez, aby bylo vidět, jak to tam funguje. Je tam klasická západka. Nevím, jestli to vidět na tom videu, asi to vidět nebude. Nicméně multifunkční cache. Myslím, že je to celkem zábavný. Podáme si krabičku, která nám spadla na zem. Tak, chci dát zase cache zpátky. Takže zadělám, zamáčknu, drží. Když otočím, schválně si zaregistrujete, šup. A už je dole. Jo? Když ho tam dám jenom tak lehce, nemá šanci. Tak, otočíme jedno kolečko, strčíme, cvak, drží. Zajistíme proti broučkům. A když odděláme, můžu tam spát jak chcou, na kešku sice došáhnu, nicméně vytáhnout to ven nejde. Až otočím, šup, že jsi tak vypadla potvora jedna. Nic, takže celkem jednoduchý, na zadělání udělám fotky, fotky řeknou vše, zadělám, zajistím, pajdulák žije, to je zatím všechno. We'll be right back.
snad to udělá pár lidem radost. Těším se na vás.